Strajku, na co mám myslet, až budu dělat autoškolu? Na to, abys uspěl a neposral, to já ti poradím. Hmm. Hele, ty jsi dělal tu zkrácenou, nebo tu normální? Normální. A myslíš, že zkrácená je lepší? Ne, naučíš se míň ještě. Hmm. Když já jsem se že tě učíš stejně jenom za kratší dobu, že tam třeba, nebo počkej, jak často ty jsi dělal třeba autoškolu? Teorie byla jednou za týden a jízda taky jednou za týden. Jenom, takže jenom jednou týdně jsi dělal tu školu? No, a ty máš teda zkrácenou, jako? No, to je dvakrát, nebo ne, já ještě nemám, ještě na tím uvažuju právě, ale ta zkrácená je až třikrát, čtyřikrát týdně, no. Ty vole, to nedáš, to. No, to já se toho docela bojím, no. A počkej, jak dlouho ty jsi to dělal? Měsíc, dva měsíce, okay. Dva měsíce, dobře, dva měsíce. A kolikrát zahavaroval? Ani jednou. OK. Víš co, to je dobrá statistika. Že? Jak moc nervózní jsi byl, když jsi poprvé udělal autoškolu a jel si potom někde sám? Ani ne, tak já nejbrž jako nevím, no, já v rok živa jsem si s automa hrál, takže okay. Mě to jako, já jsem byl nervózní na prvním sněhu, to jsem byl nervózní. Jo, to věřím. Na sněhu jako každá chyba je chyba fatální jako. No, no a počkej, a co když jsi třeba musel poprvé jet nějakou hodně rušnou silnicí? Nějakou křižovatkou v hlavním městě Praze, kde ty bydlíš? To je snad schyza, já bydlím v Brně, že jo? Od kdy? Od jak živa? No ne, ale tak Brno taky má asi rušnější části, ne? Samozřejmě. No a když jsi poprvé musel vjet někam tam, bylo to děsivý? Říkám, katastrofa, děsa, hruza, jo? Okej. Okay. No protože já třeba se nebojím ježdění normálně po městě, já se bojím ježdění po takových těch hlavních rušných silnicích. Jsou kruhový objezdy skvělý, nebo ne? Jo, jsou lepší, jsou mnohem snažší na vyřešení než křižovatky. Proč je tady FBI, hoši, já to nechápu, kdy tady byl ten, přece to je v Německu, proč tam nejsou ty GSG 9? Protože fucking... Protože hra se změnila. Wafle, jak dlouho jsi dělal autoškolu? Klasiku standard na první pokus. Kolik jsi měl nehod? Nehod? Tři. Kolik jsi přijel stařenek? Jako myslíš teďka jak? Okej. Víš co, okej. Teď se přiznám, teď jsem... Aha. Ačko. To bylo to mé blbá otázka položená v tom případě. Víš, když já nevím, starý lidi mají takový ten starobní zápach, mě by to strašně odrazovalo. Jako počkej. Ou. Oh. Mhm. Rusáci jo, hekři. No, pacha, hacker. Protože hacker, no. Ty vole, co to je? No. To je fakt nějaký hacker, ty vole. Tak víte, co to jmenuje? Eko, jdeme eko, okej, okay, pánové. Let's go pandemic ecological round. Jdeme no, covid round. Jako viděl jsi to ale, jo? Jo, no viděl, já jsem ani nevybil a už jsem měl hlavu, jako. Bratře, víš, co musíš příště na něj křičet, FBI je úplná... Spíš Allah Akbar ví. Wafle, ale... kolikrát jsi měl covid? Dvakrát jsem měl covid. Cože, Strajku, kolikrát jsi měl? Dvakrát, teď to jsem prosím tě, jenom já ani jednu ještě, jak to? No protože jsem lepší než vy, že jo? Nebo já jsem stavěný jinak, já už jsem ho měl 13krát, jenom jsem to prostě nepocítil. To jenom jsem chtěl říct, že já jsem si myslel fakt, že když Rablo má ten covid, takže protože infolinka, tak stejně bude v práci. No a fakt, že jo, jako že? Ne, jako on tam na ty infolince asi nesedí sám, no. Tak já jsem ale myslel, že on něco říkal, to je kontakt. Kde? Hej. Uf. Jako já mám pistolku, jo, takže víš jak. Hele, náčko je bomba. Náčko je bomba, mě, buď náčku. Jo, chceš dobře, buď tam, kde jsi. Aha. Okay. Ale nevíš, kde se ženu nějaký kvér. Tome. Taková úžasná věc, prosím tě, chvilku. Jde ti dozad! Já jsem na podle toho debilního skinu nepoznal, že to je nepřítel. Tome, spadneš, ty vole. Co měl za skin? Tady ten! Neviděl jsem. Myslím, že tě zebral bombu a jde dolů, bych ti chtěl říct. Nice. Který, Tome? Takový ten s tím šátka, to je tohle, chyba. Proč je bílej? Nesmíš dupnout, kurva, chyba. Jak jsem dupnul? Jo, já jsem se skočil jako slon v porcelánu, no. Jo. Jsem the vents. What, really? Mera, ticho. Myslím, že na Ačku, ale co, teda na Bčku. Já myslím, že náš asi saveuje, jako. Ale vyrohra je těžká. Jména, proč by se jeho hovali, když má MP9?
No jo, máme v týmu nějakýho Silvra, no, to je přesně ono, no, to jsou ti Silvři, no. Pič, to fakt je? A nic, a neudělá nic, no. No a teď si... Ježiši, já jsem viděl čuráku tolika, to je kolosální čurák, ty vole. Ty vole, jako... Toto je neštěstí, fakt máš zachránit situace, zlomíš si nohu a umřeš, jak to dobrý, no. Možná ze svýho herního výkonu nemám zase tak špatný pocit. To má úplně přesně. It's okay to break a leg. You are the best. It's okay to break a leg, ale to je jako kotlo. Já tě miluju, vole. Love you too. Break a leg, on tak. Mena. Já nechápu. Vampír. Proti nám je vampír, vole. Kdyby na ten avatar. To je ten ne, to má... je apír, to je friend. To je drug. Ne. Ten, co mě zabíjel, tak ten 851, jo, to je ten animovaný avatar, posr... Ježiši Kriste, já svičuju z baně a chcípnu, vole. No tak jako ten je posér, no. Ticho. Hoši, proti nám hraje skurvy syn. On má ve znaku, vole, Z-ko, to je zmrdický. Já jsem si mu projet brýle, vole. Já se chci jít srát. To mě, děláš si srátu. Kam mám mířit? On je v nepřátelském týmu, on to neuvidí. Okej, okay, ticho. Pšt. Huh? Waflem, můžeš tady prosím tě nerozpoutat raz... Waflem, na tom accountu je moje jméno, můžeš držet hubu. Hm? Můžeš tě nerozpoutávat rasový války s mým accountem. Děkuju. Jo. Já nevím, kam mám mířit, já chci vidět na všechno. Jo, čekej, míříš dobře, ticho. Tady ti zařve Martoš mi, ale to si pamatuju s VIPem. To ne, neodepisuj. Koukej na bombu koukej teďka. Nice. To je debil, proč tady střílel jak retard, jako. Ne, neodepisuj, Waffle, prosím. Fucking suka, vole. Waffle, ti na meetingu zaplatím tu pizzu, promiň. To mě tak přijde adekvátně, aby měl ve znaku Z-ko v dnešní době. Tak to nevřeš, ale tak ale je to můj account, já s tím nechci být spojovaný. Waflej, tobě ty molotovy ale na ten dům nepřistanou. Ok, no, můžeš radši hrát Counter-Strike. Ty geopolitiku, už si vymyslel, kde si... Už si vymyslel, kde si dáš billboardy? Mimochodem, Strike, sorry, dal jsem ti asi 3 headshoty. Cípni ty mrt. Jdou ti jména, jsou tam další. Hodně vyblapnu. Nabíj. Mavle! Kdy se dáš billboardy? Ještě jednou, ne ty vole, to budeš na tom, na podzim. Teďka tento rok, jo, takže... Jako, takže počkej, takže billboard s tebou nemůžu vidět nikde, je tady u mě. Ne, Tome, to je jenom lokální, to je na hovno, tě nebudu volit. Tome, však nebudeš, protože ty volíš v tom městě někde v prdeli úplně. Na severu. Ty vole... Já vole, já budu volit zase Piráty, aby to mohli prosrat ještě jednokrát tolik. Všimni si potom na spavnuce tady za nápis žlutým písmem. OK. No idle zone. Mě to tedy gerbě. Já mi jdou na Ačko, vole. Ačko, ej, ej, ej. Ačko, ej, ej, ej. Ej, ej, ej. Valaši, hoši. Lalalala, vole, Martoši. Proč je tady pípá Geigerovo udělátko? Hoši, jmena, teďka v dubnu se poprvé narodilo hradišské dítětko, já hovorím, ta porodnost je fakt do prdele, jako. V roce 2022 teďka první dětko. Jo, já že celkově! Ne, na Lecenu v hradišti, jako. Či máme bombu? Jo. A kde je? Ty vole, ty to říkám, že... Už je bomba. OK. Nice. Chce někdo drop? Já jako ocenil bych to, no, jestli máš prachy na zbyt. Úplně nevrz, ne! Děkuji. Let's go. No a čím budeš střílet ty trotle? Já? Já si koupím vlastní. Nechci, ne, budeš střílet P9, ale já i stejně už tu druhou ty ruky nevezmu.
Máš rony a foko, jsme v prdeli. Kdybych se rozkrájel. Tome, jsme v prdeli, máme brse a foko. No, můžem. Tak hold, musíme hrát dvakrát tak dobře, no. To jo, není pro... No. Není problém. No, Douten. Shit, kam relík? Rampa. Kde je rampa, kurva? Ježišmarja, kolik 50 je. No, dneska už moc hezko dohráli, vole. Proč? Dívej se na let's to mít. Let's go, katy, okay. Viděl jsi to? Píčus. Pojď Tome, pojď, jsou tam dva. No, jako byly tam dva, no. Jako to jsem nedal, no. Cože? Vafle, můžeš tentokrát bych ten drop potřeboval. To není problém. Okay, to neroní a fakro. Okej, ale to tam něco zbylo i tobě. Však mě zbylo, asi podívej, mám no, revolver. No, mám USPčku a kudličku, no. Ale... Můžeš si cvrdekat prsty. Let's go, Rony. Strajku rašujeme? Ne, já budu kryt, já nerašu, ty vole. Nestřílej po mně. Ah, promiň. Outside. Granát. Hoši, lol, behind us. Ačko? Jop. Strajku na tom konektoru, kde jsme byli jeden, je. Dva. Máš tam ještě jednoho. Kolem mě vyšel dozad, prasu, přes tam byli dva, bratře, tam byli dva. To je v piči, vole, jsme prohráli, no. My prohráváme lepší stranu, jsme prohráli. A jdeme no, jako? No, prosím tě, vole, vezmi si Ukrajince, kdyby byl Ukrajina, máš, vole, tak ty zlívnul ještě s tím prvním strajkem. Vole, prosím, to je tak těžký se klidnit. Když kupuješ ty díkoje, vole, tak to nemůžem vyhrát, že jo, no. Ne, vole, ty normálně, kdybys viděl hořící oheň, tak do ní strčíš ruku jenom protože můžeš. A ne, jako. Jo, don't push, ok. Není to porod, pánové. Rony, ty vole, zase... Někdy jsem hrát s Waflem občas hej, ale tak ho miluju. Great job, people. I will fucking cut your dick off. Můžeš nikomu neřezat jeho dick? Promiň. Bylo by to by bylo very nice. To tady je, tady se dá nějak ukazovat, viděl jste jak v tom, v Brothers in Arms? Huh? Normálně teď že normálně ukazoval prostě jak kdyby, jména, popiš mu to ve Sniper Elite 4, když stiskneš dalekohledem háčko, tak označíš point, jak se tomu nadává česky, prosím tě. Jména, jména, zmačkneš háčko ve Sniper Elite a v kópu tím označíš teammateovi point, jak se to řekne česky. Jména, cože? Tak jo, dívej, tady Boris označuje spot normálně, kamáží ti to ukazuje. Huh? No, to je novinka. Kontakt jeden. Kde? Do rampu Bčko. Do prdele, tam jsem byl teďka, nikdo tam nebyl. Kde je kurva Bčko? Dole. Aha. To je v piči, ale. Nedupu. Je to v piči. Tady jsou schody, co neznám, tady jsou dveře, co neznám. Bčko, dělejme. Tak jako je nás pět, on je jeden. Zas tak hrozný to snad nebude. Dev. Yeah. Nice job, guys. Okay, I keep hold outside. Okay. Počkej! Tady prastu. Počkej, jak dlouho je mrtvý ten poslední? Tak tři měsíce, podle stádia rozkladu, tak 3/4 roku, proč? Okej, ne, protože já jsem myslel, že tam jdeme na tu defusajtu, když tam byly ještě další dva, nebo kolik? Však tam byli, jeden tam ještě byl, ještě ví. Že když jsem tam, že když teďka jsme dokončili kolo, tak byli ještě mrtví a nikde jsem neviděl kill zprávu. Poslední slova byla, kurva, pozitivně PCR, rekt. Hele, PCR testy jsou ty ze Slin. Jo, všechny. Teďka se to dělá úplně z čehokoliv a furt je to PCR, už to nechápu. Nos a krk, jako myslím. PCR je metoda i sliny, když to naplíveš, to je prostě, to je metoda, kterou to nějak zjišťuješ, teďka to není vlastně ten, odkud je ten výtěr. Aha. Můžeš mě dají anální testy, víš co, jako. Žižku. Jo, no, a potom jo. Ten stejný swap používají na ty usní, no. No jasné. Pič. Nevidím nic. Někdo někde? Já kraju rampu, jako. Podle já se tady nechávám uzářit radiací na Ačku. Kontakt, prošli, B, he ran with bomb to B. From the outside, wreck him, they went to B. Shit, on the spot, top AVP. Shit, AVP, B. Tady už je otevřený, jenom jeden vent. Tome. B. Neříkáš Tome, ale neříkáš co, Tome?
Tome, tady jsou ty kurvy. Kde? Tome, nade mnou. Mluv se mnou. Nahoře, Tome, nad náma jsou dva smrdi. Nice. Bomba je na Bčku. Bomba je položena na Bčku. Dole, to spodní. Mám kit. Ačko je nahoře, Bčko je dole. Vy jste jak v Jiříkovým vidění, oba dva se mě zdá, jo. Já vole, kokos mě z toho mám. Když to je přímo nad sebou, ono se to plete. Kurva, tak Ačko je nahoře, Bčko je dole, to je úplně fucking easy, jako. Já nechci vypo, na strajku. I'm fine, thank you. Oh, 3 VPs, this will be hard, guys. We good. Okay. Let's hope. Von to nějak marknul, Waffle, já jsem to viděl. Nebrzděte, já potřebuji jít na ten spot, kurva. Sorry, já jsem kupoval decoy. No právě do prdele, jako. Ne, tam jsem ho nekupoval, já jsem se udával do botušku. Ramp. Píče, vole. Ne, dole, že jo. Chce mu pomoct, ty vole, hned. Má oběhl tě, jména, otoč se, je za tebou ten píčus. No, na očku jsou dva, no. Na vlevu od tebe je píčus, přesně tam. Máš ho tam jména, jo? Je tam. To je to vaše blokování na startu, kurva. Vůči jsem pocit, okej. Okay. Sorry, promiň. Promiň, taťko. Outside, fuck. Outside, fuck. Tu má v profilu ten piču, zvedle ho na reportu. Waffle, přestaň, okej. Okay. Bav se se mnou. Okej. Okay. Tome? Ano, už se se mnou bavíš. To kurva bylo. Už tam přestáváš bojovat svoji vlastní osobní vendetu. Let's Mena. Go! Strajku, vole, jak to děláš? Já bych toho týpka s tím Zetkem reportoval. Mena, reportní ho, ale kurva, prděle práce, vole. Ale kurva, bav se s náma, okej? Okay? Wolfe, kdy bude to mít děťátko? Jo, to dobrá otázka, jako. No, s Jane? Já nevím, s kýmkoliv! No, tak to je přesně to, o čem se bavíme, řekněme. Tak si vyber, to je jedno! Já ti jenom potřebuji ovlákat od tady tvojí osobní vendety, okej? Okay? Mně se jména líbí Tomíkovo, a to však to je jedno s kým, dobrý, no vole, tak to jo, jako, to jsou hlášky. No ne, tak asi s Jane, ne? No však jasně, však jo, pracujeme na tom intenzivně. Fakt? No jasně. Tak ty jak vole, se bude jmenovat? Ramp, Vladimír? Ramp, it's a fucking ramp. Hoši rampa. Kde je rampa? McQuack. Jmena? Když jsi říkal rampa, tak jsem čekal, že jsou na rampě, ne 2 kilometry nad rampou. Jsou na rampě furt, kurva. Jmena, furt. Prosím tě, zabij toho žida, pro boha. A je to v piči. A no, tak jako vole. Nějaký kolo to bylo, no. Prosíku. Mhm. Zásobník něm skončil, bratře. Jsi v zálohách, jo? Jsi v zálohách, jo, vole? Jmena, já tam velím. Já nejsem ten, který střílí, já jsem ten, který říká, Jirko, běž do prava. A běž a sněz tu bagetu, kurva, jo, dělej. Umři, vole, tady běž a umři, vole. Já jsem vždycky říkal, že já jsem ochotný bojovat do posledního muže, kterého můžu poslat na sebe. No, to je právě jasný, no. Tak vrace od toho jsme, chápeš, důstojedinci. Pavle, kolik bys chtěl mít děti? 3, minimálně 3. Dobrý, minimálně 3. A minimálně 3 manželské. Ha? Takže chceš mít, OK. Takže chceš mít 3 děti a chceš, aby 3 byly manželský. Mhm. OK. Nevím, proč to formuloval takhle debilně, ale dejme tomu. Já bych si kryl záda. Nám to dělá jednodušší. Ty vole, to znělo jak nějaké... moto spojíš to bylo. Ticho, prosím. Jenom slyším Jirkovou mamu. Ale, Tome, prosím tě, víš, co se mě stalo, je to trošičku cringe. Tome, ano, na Redditu jsem chtěl dát obrázek z CSK a napsal jsem do vyhledávání toho hubu, ne? COU. Ty vole, hady, co jim to našlo? Couples have gone wild.
No dopadlo to tak, jsme se na to dívali, ty vole, zděň, že jim to strašně zajímalo a dopadlo to ještě líp, ty vole. Kriste, vole, to byla šukačka, vole, aspoň. No úplně přesně, mene, ale chápuš to prostě, ty chceš zapnat na šotkánku, ale kurevský divoký, to si řekneš, Ježíši, jako upřímně, víš co, nebylo tam nic nového, co bychom zděň neznali, jo, ale... Viděl jsi třeba tady, kde ty draci píchají ty auta? Ty vole, outside three of them. Ty vole, ne, outside three of them. Okej, okay, Wafla. Jak myslíš? Ne, tak mně to přišlo normálně, jako to kaplze v gon... No, já nevím, tak již jo. To mě on dal noscope. Ne, tak jakože... A tak asi shareuju, co mají rádi, no, tak na tom není špatnýho. Tohle mě to přijde jako, když co neadekvátně shareovat to. Ale co a tak jako říct, když tam šlo... zapixeluj svůj obličej, tak proč ne? To tam, to se tam děje, ale víš, co mě přijde prostě blbej, že... až budeš mít billboard, natočte video s Jane před ním. Jo, dobře, ale chtěl jsem říct, že mě přijde divné, víš co, že prostě jako ještě u toho držet telefon, kdybyste měl s profi kamerou, že třeba Jirka by došel k nám a točil by to, tak to pochopím. Jako to jo, je ale... divný držet u toho telefonu, ne, že ne, no. Je, jako, víš to co. To nerespektuju. No a taky ne, prostě doma jde kamoš. Prostě od toho máš souseda, kterýho se tam na to přizve, že by ti držel ten telefon. Nebo kolisa, víš co, ten dojde prasně, na to ještě vlastní kalé. Víš co, kolisa, ten typ člověka, co by to udělal, neměl by s tím problém. Tak poznáš pravýho kamaráda. To není jako jestli by to... Okej. Tak kolikrát? Ne, tak mě stačilo to, že... Běž, pušuj, tam máš borce. Pušuj, teďka běž. Kde to mě? Já zase kurevsky chcípnu, nebyla bomba někde venku? Na cestě dolů, jsou na cestě, mají položeno. Na proč? Cestě dolů. Přesně. Proč? Jaký byl k tomu důvod? Kde to je tomu? Slab ho. Ještě tam jeden. Ještě tam kde? Jeden někde, bacha. Jo, někde, aha. Zmrde. Mám tu děvku vyprchanou, vyprsanou. Ne, myslím, aby jsem přesvědčili. Můžu to jsou dráty, o čem to mluvíš? Ty vole. To mě pod náma hodat. To mě chtěl jsem říct, že nejstatně bylo nejvtipnější to, aby ty vole, jsme skoro jsem přesvědčili ženskou, ty vole, jako ne, jak jsme byli ožralí, vole, tak jsme se tam vykousali navzájem, jako to bylo super, vole. To jako, si myslím, že to jsme byli fakt hodně jak retardovaní. Jako tvoje ožralecký eskapády měl super nerajcou, no. No, jako je to divné. Ale pak zase u kamoše kamoška nutně ho tam sečela ty vole pošťuchovat, že bych chtěla furt trojku, říkám v pohodě a ještě někoho zavolám, ty můžeš jít někam na výlet, ty vole. No, to jsem měl z mateky, no. Ale to bylo to byla jediná trojka, co jsem v životě měl. To se, mě gef. Okay. Víš co, možná to je 17 doláčů dobře utracených za ten Něgev. Moment, tohle je 5,5, to je M249. Okej, okay. Není to to stejný, nejsou oba úplný ne. Noscope, dívej, tam je logo Noscopeu. Trojku, proč máš mentolovou pušku? Aby měl svěží dech, vole. Amerika. Ty se tomu nadechneš a normálně máš potom, vole, průchozí hlavu. To můžeš olizovat, no, ten Scar. To nasejvuj. Je poslední stará, kolo, dobrá, není auto, to sejvovat. Pičo, dobře ty jména. Sice jako auto kurvou, ale seš borec. Jako strajk vždycky docela jede, když je nejhůř, no. Oši, je to 8 na 7. Myslím si, že bychom měli začít fandit islámskému státu s takovou. Jako nemuseli bychom. Dobře, tak za... Okej, okay, Wolfe, potřebuju drop. Dobře. Chceš ne, ruční ne, granát? Já už mám, nekupuj nic, pro boha. Ještě ruční granát, ručičky a jeden... Počkej, nestal zůst tisícovku, proč stojí 200? Okej. Okay. Co, rampa? Okej. Okay. Tome, takže... prosím tě, kama se tady rašovalo? Kama se tady rašovalo? Tam tady jako ne, Wafle. No, asi pitch, kontakt. Běžte, ale neblokujte, ty vole! No, právě. Sorry, já jsem ten flashback trošku skurvil malinko. Vemte bombu, nemáme bombu! Vole, kdo tam nechal... Já se na to můžu vysrat, vole. Nemáte tu bombu, čuráci prašiví, vole. Strají, když vyhráváme. Dobrá práce, chlapci. Strají, když prohráváme. Vy čuráci praštiví. Šedu jako. No tak která kunda tam zahodí bombu, ty vole. Jako. O, já myslím, že on si umřel s tou bombou.
To je mě úplně jedno, vole. Ty chceš, abych měl přivázanou na jeho mrtvole a museli jsme tát tu mrtvolu s tou... Jak to děláš? A museli jsme tát tu mrtvolu s tou bombou. Já fakt nevím, co čekáš, když tu hru jsme zaplý fakt po 100 letech, ty vole. Jako jo. Tome, nebyla tady nahoru zkrátka přes ten skurve. Tome, dívej, když tady byla zkrátka přes vent. Ježíš, brokovnicou do hlavy, vole, no tak to bylo rychlý, vole. No. Mm. Zkrátka přes jaký vent? No já vím, Tome. Že ten vent dole je zavřený, náčku. Tome, prosím tě. Let's go through A to B, through vent. Jsi dement, vole. Ne, ne, fakt to jde? Mena, podívej se. Tome, Tome, řekni mě, kde je ten vent! Proběhneš na Ačko a dáš doprava hnedka vent. Dívej, follow me. Mena, to je taktika, ty jsem se na ní vzpomněl. Nic nevím o té mapy od začátku. Ale taktika, že takhle jsme ho používali. To není jinak, tak já mám tě sejmou jak kuře, vole. Dívej na to kuře, ty blbče. No, no a jsou mrtvý, no, vidíš? No, já koukám, vole, na to tvoje kuře, no. Fakt jako pěkný kuřátko, čeče. Já jsem učesený jak KFC dneska je kýblík v akci, ale za 159 jenom. Bože, u nás otevřeli nedávno KFC, já jsem čekal na první objednávku hodinu a půl. To já si pamatuju, jak jsem mluvil mezi ty vole, v tom Mekáči a zkoušel jsem tam burger a stál úplně zavělý špatně. Hele, já jsem skate byl v Mekáči, nebyl to špatný. Já jsem si dal nějaký ten Mig Royal Dick a bylo to docela fajn. Já jsem byl tam v Mekáči, kvůli tomu jsem potřeboval urovnat vztahy na Albertu, tak jsem tam pozval vole manažerku a bylo to super. Dal jsem jí 3 vole cheeseburgy za 25 korun, piče, a bylo po problému. Mně se líbí takový ten McDonald's a tak, kde máš to prosklený okýnko a vidíš, jak ti to jídlo dělají. To, ne, to je v KFCčku jenom. No protože pak vidíš, že se ti do toho nevysemenějí, že jo? Tome, Mekáč jako sám o sobě strašná sračka, takže to povedí. Okej, okay, ale mě to nevadí, já chci jídlo, co je rychlý a není ani zdravý, ani levý, okej? Já bych řekl okay? Tome, že na Redditu podle mě jsou spíš lidi, co by chtěli, aby se jim do toho ti lidi... jako... A tak jako Cooking with Cam, že jo? Jsem teďka poslouchal podcast hodný knize, jmenovalo se to Semenologie a bylo to o míchání drinku. Já, ty vole, to, já mám rád to XTV, to mě baví, jmena, není to prostě to, co si představuješ, ty po tvojem XTV, vole. Ne, ale tam se jaký mě to XTV? Právě. Ty neznáš Xavera? A že to přeskočil. Xavera neznáš? Jakýho Xavera? Ty vole, to se Javier, nebo jak ne? To, já to znám, jo. Jo, a není špatný, že jmena skoro jak ty veliký, to je hezké. Tak je sympatiák, a je to v Brně, jmena, je to v Brně ten týpek. Kde je týpek? Ale zvám to je týpek, já jsem myslel, že to je TV program. Ne, teďka zaskakoval zase, ne, to na Jakubu. To mě poser. Tome, prosím tě, už začínáš rezidovat, jako co blbneš, prosím tě. No, on tam je zase borec s tou Slack sedmičkou, no. Levo, on strajku, nám dej mu to. Ne, a on je zmrt. Let's go. Nebo hej. Oši, dobrá práce. Let's go, plant on A. Bafle bude se blížit výročí. Bafle bude se... Bafle! Bude se blížit výročí 10 let na YouTube, udělali se mnou interview. 100% Tome, já jsem chtěl dělat podcast. Ale strajku možná o tom nevíš, ale blíží se výročí 10 let na YouTube, udělali se mnou interview. Já. To má přes Zoom? No jasně, ty. Aby jsme se popovídali o tom, jak se za těch 10 let změnil. Mena, ale chtělo by to fakt. To jsou tvoje nejoblíbenější momenty za posledních 10 let. Mena, meeting část 2, ty vole. Mena. To jsme jedna has been removed, what the no, fuck. No ne, tam nemůžu jít, protože ty mě dáš ty betonové boty a hodíš mě na dno Dunaje, že jo? Tome, prosím tě. CSQ, co to znamená the game stop receiving communications from the remote host? Ha? Že ten hacker to, že toho hackera to vykoplo. Já nevím, já jsem tu hru nehrál 4 roky. Pamatuješ si jména, jak to Míkovi krašlo ty vole, že mu to udělalo jako failed VAC authorization, vole? Ježiš, to bylo tak otravný, protože to trvalo celý večer, než jsem to fixnul, si pamatuju. Hmm. Že byste už pak hráli ještě 3 kompiťáky, já jsem se ani nejeden nemohl joinout. Tome, prosím tě, co to TFK, to potřebuji jako backup, kdyby mě tady čuráci chtěli hacknout account, vole. Okej. Okay. Potřebuješ to teďka to akutně nutně dneska? Ne, vůbec protože, ne, ale podívej, to já ti normálně povím, okej? Okay? Mm-hmm. Já jsem tady přeorganizoval celý zasraný pokoj. Já jsem tady lezl s baterkou pod každou skulinkou. Mm-hmm. Já jsem našel každou zasranou hru od tebe, jenom ne to posraný TFK. Tome, tak dívej. Já mám Half-Life Anthology, já mám toho Mortyra na Xbox, já mám všechno.
tam jde o to, že stačilo by možná třeba i CS-ko, ta 1.6, ale já nevím, která byla která, vole, protože jedna byla z tohoto akuntu. Okej, okay, jako jak to můžu pro jistotu poslat, to není problém, tohle. Tome, jde o to, že potřebuji jenom ten Steam Support Card z toho, víš co, kvůli tomu, kdyby náhodou chtěli zas ten proof, píčo si. No mě to je jasný, jo. Úplně, no, to ještě jsem přece, když někdo ukradl ten rusák, jak jsem to vlastně posílal přes ty sračky tam. No a je zpátky ten zmrt, a s hackama novýma updatovanýma, tak vám přeruši, vole. Jsi musel updatenout hack2.exe. Jako takhle, všechny ostatní ti můžu poslat, jenom nejde to poslaný TF-ko, já nevím proč. Protože z té krabice, ve které jsem to poslal, jsem si to sem dal na poličku a všechno ostatní tady je a není tady to poslaný TF-ko. Já si myslím, že to ještě by tvoje přítelkyně, ona to někde skovala, dělá teďka travole. Nikdy nebyla nikdy! To si myslí, že... Ale ví to, jako. To si myslí, že... Jako pokud se ke mně Kate v noci tajně neplíží. Přesně, a jenom kvůli tomu TF-ku, víš? No, jasně, to je taková no. Zkouška vztahu. Zvaná, jako, víš co bude nejhorší, až nejdu to posraný TF-ko a ta kartička v tom nebude, jako není v tom Counter-Strike Source z nějakého důvodu od tebe. Tome, protože jsi použil, víš? Cože, o čem to mluvíš? Tome, když jsi to použil už. Cože? Když jsme to jedenkrát už ten support dělali. Tak jsi počkej, nevím, tak v nějakém Half-Life nebo v Orange Boxu, v jednom z nich není kartička. Tome, kontakt. Já jsem mrtvej. Sorry. Vole. Na defuse na bečku. No tak nic. Co se dostali pěkného k Vánocům, pánové? Jo. Jména už je položené a defuse. No já vím, ty vole, no tak. Jména? Proč nejdeš na to bečko? Protože to nemůžu stihnout, ty vole. A protože jsou zůtři. Jména, to nemáš defuse, jo tak. Jména, vidíš to píču se, že zase ho to vykoplo, jo? Že hackuje ten zmrt. on hraje na jeho pirátský kopii, okej. Okay. Did you see that this player was kicked again? He's on se loguje hacker. Přes Counter-Strike 1.5, okej, okay, nech ho. Hoši? Wolf má bombu. Maybe we should run together and trade. Oh, let's go outside, please. Okay. Wolf má bombu. Wolf pokládá bombu na Bčko. Wolfe, na co jsem se tě chtěl zeptat. Jdeme venkem, proboha. Venkem, děkuji. Aleluja, vole. Už nevím na co. Tak, teďka můžeš přemýšlet. Byla to nějaká totální kravina, abych ho odlákal tady od jeho rasových válek, ale... Co na plentu? Plentuju Bčko? Ne, jdeme. Pušujeme, jdeme plentit na Bčku. Prdele! On je zabil ten hacker, on cheatuje! Pušuj, dělej. Plentuj. On má v niku čísla, to znamená, že musí cheatovat. Stopro. Chlapci? Ano, chlapče? Žijeme ještě všichni? Mhm. Tak. Ticho, prosím, kurva, jako. Mera, koukej na bombu, defuzuje, dělej. Defuzuje bombu! Budeš mě fundu? Ne, nevylízej. Pěkný komínek tam udělali. Ty vole, jak jste to uhráli mě, vysvětli. Let's go! Jak jsi to přežil, vole? Teď jsi jenom vyhodil dolů v tu nukleární reaktor. Ne, Tome, co zvyklý, to dělám obvykle úplně umilé psa, ale... No. Počkej, ty jsi jednou dobu hlídal nukleární reaktor. Ne, to byla nemocnice. Já to nebudu komentovat. Počkej, to mě chceš říct, že Hradičská nemocnice je ve skutečnosti nukleární reaktor? Tome, prosím, tak tam mají nějaký oddělení nukleární medicíny, ne? Kriste, Tome, prostě tajný projekt a ty to tady ještě vykřikuj na YouTube, ty vole. No jo, ale tak počkej, jak funguje nukleární medicína, to tě jako hodí do reaktoru, nebo co? Mhm. To je divný. Let's go. Hoši, Něgev, jo, zapte ho. Plen. Mně přijde moc medicinální. Tome, kurva, běž a plentuj tu židu. Já nemám bombu, já tady trdlám na Ačku, prosím tě. Kde jsou ty zmrdí? Nejspíš na Ačku. Což je zvláštní, protože kdyby tam byli, tak já bych je viděl, protože já jsem na Ačku. Kurva, kde jste? Na Bčku! Prasíku, na Bčku, dělej do ventu a dolů! Tu. Všechno je pod kontrolou, neboj. Ale hovno je pod kontrolou, já to vidím, ty vole, jak to jsme vyhráli! Tak, prosím tě, s nervama prdeli, vole. Jak to může? Strajku, vejc pod kontrolou, to... OK. Mohlo by to být víc pod kontrolou, kdyby jsme v polovina z nás neumřela, chápu. Ale bylo to relativně pod kontrolou, OK. Rony, aj drop. Vůbec to nebylo pod kontrolou. B90.
Ok. Nice, he took it. Víte co, tady tu hru bychom mohli hrát častěji, ona není zase tak špatná. No jenom byste museli hrát kurva jako chvíle. Já hraju! To je gaming! Ne. Strajku jdou za náma! Ne, fakt? To bych nečekal. Bomb A on walkside. Na tom, na walkwayu. Kdo je walkway? No to je v prdeli, chlapci. Asi to neříš, že je to v prdeli, no. Za mnou večer, já to vidím taky. Jo, vole, tato hra není špatná, vole, buch přiči mrd, vole. Já, kompletní říkám, vibe. Potřeba to někdo drop? Mm-hmm. Sorry, už nemám na dropu, už jsem se koupil 7 díkojů. Sure. A Fla, čím budeš střílet, je? Ok. Jde ve nasadku. To je docela dobrá volba, to se mi docela dařilo. Outside? Proč outside, mě na co blbneš? Protože outside, pičo. Outside, where the weather is pretty. Jo. Protože na outside, pičo. Já miluju. No je, to je prostě argument, jako. Se mě docela líbí strajko a přesvědčovací metody. Když je prostě ten kompromis, takzvaný brněnský kompromis kojitu z hore. Proč? Protože je prostě outside, pičo. I'm low, I got 5 HP. Kde je bomba? Mám, plantuju. Kde plantuj. Ha! Jsem tě malem zabil, pičo. Nahoře. Za mnou. V tom v banánu, vole, v Uzbekistánu, nebo jak se to tam jmenuje. OK. Ano, Havan. Je na Ačku, je u těch reaktorů. To je kokot. Run, run. Let's go. Lol. Nice. Lol. Se mi vždycky líbí to Wolfovo, taky to. Lol. No on vždycky totiž nechápe, jak to přežil to kolo, jako já to mu úplně rozumím. No jako. Tak lol znamená, že se směješ, že on to vždycky řekne tím nejmrtvějším tónem na světě. Outside again? To je takový to osteoporotický lol. Ne, já myslím, že byl to taktiku už prokoukli a tam budou autoludry a kurvy a všechno. Okej. Okay. Klasiku, pojď venkem. Tak se necháme voludřit, ne? Mhm. Kurva, kdo mě flashnul? Minimálně. Není tady nikdo, ty vole, tak. Je tam, mám sobě hity. A ty máš taky mě na 3 HP. So long, private level. Strajku půjdu za náma rozaru. 100% ne. Já jsem neměl ruku na klávesnici, strajku jeden jde do tebe do zad. Piče. No přesně toto už čekají, tuto taktiku. Já jsem si upravoval braille, proč jsem slepej? Taku čekají taktiku, ale chcípl jsi mezi prvníma, ty vole, tak shut the fuck up, Juka. Ty jsem položil bombu jako první. To není jisté, já jsem to neviděl, takže to se nestalo, vole. Hmm. Ty vole, to se musím poškrapkat, au. Let's go B? Ramp, maybe? Tady máte bombu. OK, mám P90, to je docela dobrá na rampu. Jo, já to vidím stejně. P90, Bčko. Kurva. Ježíš, kdo se zahodil tu bombu? Tak jste čuráci, nebo co? Já jsem říkal, že pokládám bombu! Říkám rush B a je tam jenom Bič. Tomáš, ty vole, no. Tak tolik crashů. Strajku je tam vzadu za tou bednou, naproti rampe. Tam jako přímo naproti, no, tam jako v tom bordel kamerlíku. Se mi líbí, jak všichni jsou na tom máčku. Mena, a za ventem vpravo děvka. Good job, Mena, dostal si ho, jsi skvělý člověk. Už je strike plan, to je na háčko. Mena nabíjí, zásobník. Pšt, tak. Pšt. Jo, je nahoře Mena, ten zmrt. Levo nad tebou, tam. Good let's job, go, Mena. Nevím jak, ale let's go. To jestli nebude taj, vole, tak už fakt nevím, to lepší nebude. Okay. Teď nechci tvůj almužnu. Tak jo, tak já si ji vezmu, děkuju. No ne, to musíš mít zbraně, abys neumřel, jako. Fakt? Ne. protože já jsem myslel, že mám peníze na to, abych si koupil vlastně, a pak jsem zjistil, že jsem chudej. No, jsi velice chudej. Outside again, please.
Remember no Russian. A on teďka žijí pohu na Bčko. Cool flashbang, čeče, děkuju. Sick. Je tam pičus. Event went on the B. Cože? Co tam děláš, chlape, nech toho? Je nahoře na chladící věži, nevím, co tam dělá. Piča. Zavez to dovnitř, kurva. Vyjebal jsem ho toho zmrda jednoho. Rony, let's go. Prasíku, pojď položit bombu, dělej. Mám bombu, kde bych ho vzal, vole? Nahoře. Zmrt, pičus, kokot. Hajzr, čurák, debil. Mám Tourette syndrom, ticho. Kde? Mám ho. Ha? Kde? Ticho, teď drž piču. Kurva blbá zasera naši. Kde? Tome, nahoře. Vpravo nad tebou teď a v té pičovině, tam přesně, jo. Jako to nedám, jsi posral, ne? Kup si plenky. Já jsem to čekal, vole. A tak dlouho se nic nedělo, tak jsem čekal, že to jako bude dobrý. A pak se jako něco začalo hodit, no. Ty vole, Tome, to bylo jak, ta, jak ten ty vole tmaný tlustý herec, ale anyway, I started blasting, vole, přesně. Anyway, to je Danny DeVito, slavný tlustý herec. No, já ti říkám. A kam jdeme teď? Bčko, rampa. Jsme v píči. To je doktor Mantis Tobogán, mimochodem, okej. Okay. I'm so sorry. Já jsem zabil jako borca v klidu, vole. Ve vzduchu. Píšu z hackerský. Za náma všude. Já, když jsem to zabil, tak to je hacker. Ježišmarja, vy jste... Strajku, to bude dobrý, neboj, prohráme. Tak začni blástovat, Wolfe. Začnu. Začni blástit. Kam teď, chlapci? Rampa, ty vole, neposloucháš, nebo... Já mám vypnutý zvuk. Já taky. Já hraju podle titulku, au. Tome, remember no Russian, kill them. No, jako jo, jako já docela Russian, hele. Behind us, behind us. Co tam dělá? Kterýku to dáš? Ale, natáhli jsme docela dost takových 13 kol, jenom tak for fun. Nech strajka soustředit se, on to dá, okej. Víš co, kdyby si ten chlápek nezlomil ty nohy v tom prvním kole, tak to dáme. Ježiš, ale on si prostě dostane hlavu, on to přežije, ten zmrt zasranej. Videohry, hrajeme, abysme se odreagovali. Já jsem píče oficiálně podle toho ránku, jste to normální. Jo, jsi oficiálně čurák, vole, no. Loud food, no, ježiš, nejvíc footsteps, vole, to je dement, jako. Já jsem dostal skin, let's go. Tome, a na svůj alternativní account, tak to je super, vole. Ježiši, to bylo na hovno, hoši. To bylo skvělý, o čem to mluvíš? Hrát, ty vole, je to hrozný.